Vítáme vás na první přednášce lidí otevřených mužů v tomto roce. Je to první přednáška plánovaného cyklu 4 různých přednášek. Pokud jste zde, budete již mít 25% za sebou. Můžete se pak rozhodnout, zda vám stojí za to přijít na ty další. Doufáme, že ano. Dnešní téma je mužské přechodové rituály. Potřebujeme je, chybí nám, pokud chybí, jak by měly vypadat nebo co by nám mohly přinášet. Vycházíme z toho, že muž za svůj život zažije mnoho různých událostí, nezníků, od matky, možná porod, především první sexuální styk, občanka, případně maturita, založení vlastní rodiny, první dítě, tak dále, konečně samozřejmě smrtí. A je pro nás otázkou, jakým způsobem dnešní kultury, dnešní společnosti jsme my muži připravováni a my muži provázení a my muži, jak realizujeme tyhle události a vůbec celý svůj život. A položili jsme si otázku. Instrukce, že to nebude svítit vůbec, tam nebylo. Je to lepší. Takže, jo, se s tím možná taky cítit jistější. Takže položili jsme si v Lomu otázku a byla nám mnohokrát položena otázka, co mužský rituály dnes. Lom jako organizace, která se věnuje mužům a podpoře mužů, jsme se s ní pokoušeli vyrovnat. Došli jsme k tomu, že v tuto chvíli nemáme žádný mandát, kulturní ani jiný, abychom reálně provozovali mužské rituály. A zároveň ta otázka nám přijde zásadní. Proto jsme se rozhodli uspořádat formát, který nám přijde příhodný, a to takový formát, že uvedeme tohle téma přednáškou zde přítomného profesora Stanislava Komárka, kterého zde vítám. Dobrý den. Děkuji. Který nás uvede do tématu, a pak jsme pozvali několik dalších mužů, kteří z různých hledisek mají k tomuto tématu co říct. Buď sami realizují, děkuji, ale už to dodělám. Buď nějakým způsobem realizují, či podílejí se na mužských rituálech, či akcích, které by s nimi mohly mít něco společného, případně mají sami zážitek, případně měli zážitek se svými syny, který nějakým způsobem zprostředkovali. A rádi bychom dali v návaznosti na přednášku prostor těmto mužům a posléze postupně bychom do diskuze rádi zapojili i ty z vás, kteří budete mít zájem, bude prostor pro sdělení, otázky a vzájemnou diskuzi. Není naším cílem, aby z toho vyšly nějaké cíle, body nebo něco, co se má stát. Spíše naším cílem, aby jsme společně prozkoumali, jak o tom tématu uvažujete, co se v tom tématu děje a samozřejmě možná něco zcela konkrétního, co se nějak vypadne. Tak, tolik asi úvodu a formátu. Mé jméno je Michal Vybíral a budu tento dnešní večer moderovat. Aspoň se to pokusím, doufám, že se mi to podaří dodržet a udržet. Tak, zbývající panelisty bych asi přivítal až poté, protože jeden ještě na cestě s Ústí nad Labem, vlastně v publiku, protože bych nemusel vytahovat. Dám prostor vám a slovo vaše. Takže dámy a pánové, já děkuji panu předsedajícímu za laskavé uvedení a začal bych takovým trochu vtípkem, který úplně vtípkem není. Co by byl takový symetrický pándan lize otevřených mužů? Dá by to liga zavřených mužů. Zasedání by bylo, dejme tomu, na Borech nebo Valkicích. A když se tak politicky nekorektně zeptám, který pak chromozom způsobí, že máte 10krát větší pravděpodobnost, že přistanete jak se tomu slušně říká, v žaláři. No je to chromozom Y. Mužské pohlaví je v těch jakousi laboratoří, kde se zkoušejí rozmanité mutace, inovace,
No a proto má nejen u lidí, ale také u zvířat mnohem větší rozptyl vlastností a u podivu je mnohem křehčí. To, že jsme v průměru větší a svalově silnější než ženská část obyvatelstva, naprosto neznamená, že jsme také odolnější. Muži mají mnohem větší pravděpodobnost dostat se na nějaké životní scestí, zejména taky dopustit se nějakého násilného činu. Tuším, že vražda ženy na jiné ženě je asi 100krát vzácnější než vražda muže na jinému muži. Teď vyskytuje se tam mnohem víc různých podivností, ať už ve smyslu sexuální zvláštností záliv ve stylu sbírání bílých tácků. Vyskytuje se tam, nebo mužský život má mnohem více nebezpečí. Chlapci víc doplácejí na výchovné chyby a muži mají ve všech věkových kohortách vyšší úmrtnost. Byť se rodí 103 chlapečků na 100 holčiček, tak už po prvním roce se počet dorovnává a potom mužů stále více a více percentuálně ubývá, že já nevím, mezi 70 a 80 už tvoříme asi 20% té věkové kohorty. Čili tohle je takové prazvláštní postavení v té společnosti a navíc bývá vždycky zdůrazňováno, že mladík se tím dospělým mužem nestane tak nějak jenom, že si odškrtává dny v kalendáři, až nastane ten týžený 18., 21. nebo já nevím kolikátý rok. Ono, loni jsem před Vánoci vydal knihu s názvem Muž jako evoluční inovace. Ještě je muž jako evoluční inovace, otazník, eseje o maskulinitě, její etologii, životních strategiích a proměnách. Dosud vydostání intelektuálnějších knihkupectví, zejména v nakladatelství Akademie, kde tyto věci, které tady budu krátce rezimovat, jsou jaksi přehledněji a srozumitelněji rozepsány. No, jedná se v podstatě o to, že v čem může jako evoluční inovace? Ona je to evoluční inovace už poměrně dávná, tak někdy jako z velmi raného paleolitu, na rozdíl od jiných primárních samců, trochu v náznaku je to u velkých šimpanzů, třeba u bonobů už ne, ale celkem to nestojí za řeč, tak u lidí došlo už jaksi v tom šerém dávnověku k takovému zvláštnímu fenoménu, a sice, že ti mužští členové nějaké té skupiny tvoří vlastně takovou zesíťovatelnou strukturu, emočně propojenou, která jim umožňuje kolektivně lovit a kolektivně válčit. Ono je to něco, co se dneska v podstatě ani oboje dělat ne, že nemusí, ale to válčení ani nesmí. Takže je to jako vlastně my tuto někdejší výhodnost dneska nevidíme, ale bez těchto schopností by lidé nebyli tím, čím dnes jsou. Ty zbytky těch mužských socí jsou pochopitelně vidět tu na univerzitách, tu po hospodách, tu ve filmových klubech, ale kdysi to mělo naprostou, ve fotbalových klubech, pardon, tak kdysi to mělo jako naprosto esenciální dopad. Ty citové vazby, které tam vznikaly, tak vznikaly právě během iniciačních rituálů, společně prodělaných. A když třeba srstnatý nosorožec se právě chystá rozlupat třeba mého kamaráda Aloisu, tak nesmím ani vteřinu zapát, nesmím si probírat, jestli jako vlastně Aloisova smrt by neprospěla, jestli mi v něčem nepřekáží, jestli mi nedochází za manželkou, nebo nepretenduje na místo náčelníka, na které mám políčeno, ale musím si okamžitě teda říct, mýho kámoše Aloisu nikdy, no
potom tím pazourokovým oštěvem. Když se zaváhá, tak pravda, se zbavíme nevídaného konkurenta, ale v nejbližších 5 vteřinách dojde také na nás. Takže tohle to je vlastně ten, já bych tak řekl, kouzelný recept lidského evolučního úspěchu. V posledních desetiletích až staletích toto dostává z podstatné trhliny, a to z několika stran. Jednak společnost, tak jak ji známe, v podstatě žádné dospívání nepodporuje. Cílem, a to je otázka, kde je slepice a kde je vejce, a zda by to vůbec mohlo být jinak, a ten cíl je přiznaný nebo nepřiznaný, ale cílem je produkovat velké děti, které jednak jsou schopny po celý život hledat další a další třeba informačně technologické novinky. Kdysi, když se Švec naučil šít boty, v těch 20, pak 10 let vandroval, tak když se pak vrátil třeba z Vídně a z Norimberka, tak už ty škrpály šil celý život toho jednoho typu. No to bychom si dnes mohli zkusit. A ten, kdo je 60 schopen se promotovat novým typem Excelové tabulky, to je naprosté evoluční novum. Ono je to ale spojené zároveň s tím, že je nutno v podstatě zůstat dítětem. Pro provoz státu je to mimořádně jaksi vhodné, příznivé, jak to je s dětmi znáte, mají takovou krátkou paměť, dnes jich naplácáte a zítra se zase přichází třídké zdroje moci. Tohle to třeba umožňuje, já nevím, prakticky týmy pořádat každé 4 roky volby a voličstvo zapomene a zase natahuje ručky po nabízených cukrátkách. Umožňuje to takovéto enormní pracovní nasazení a vlastně by se naše společnost bez toho vůbec neobešla. Zvyšuje to úžasně závislost na státu, na státu rodiči, jehož potom ta přerostlá patolata natahují své zpraskalé ručičky s zoufalým voláním mama pomoc. Z tohoto hlediska vlastně to, že žádné přechodové rituály dneska nejsou, je pochopitelné a je otázka, zda v takto konfigurované společnosti vůbec být mohou. Ono pak se na to nabaluje další skupina fenoménů, kult věčného mládí, tendence mládí prodlužovat do nekonečna. Vzhledem k tomu, že se ubírám profesionálně především práce s postgraduálními studenty, vím o tom své a vždycky říkám dalším biologickým žákům hádanku, který savec je nejdéle nesamostatný, nejdéle potřebuje krmit, no když jako se dost nabažím jejich hádání, jak jsou to ty co porvaní, nosorožci, slony a tak řeknu, že je to postgraduální až 30 až 45 let je nutné živit, než je schopen se uživit sám. Když si napsal krátký sloupek o prokrastinaci, ani jsem to původně neměl vůbec chuť psát, tak se z toho stal jeden z nejčtenějších mých textů vůbec. Zjevně je to věc, která strašlivým způsobem, abych tak řekl, obchází na cimbuří přítomné doby. Takže to je jeden aspekt. A druhý aspekt je v podstatě v tom, že v pofreudovské době my nejsme schopni nějakým způsobem vlastně chápat nějaký citový vztah jinak, než jako otevřeně či kriticky sexuální. Než by Freud neměl mnohem pravdu a evropské myšlení mnohem neobohatil. Zejména ve svých dějinských dobách jsem ho měl v knihovničce kompletní sebrané spisy a pořád jsem si v tom četl. Posléze mi ale došlo, že jsou tam některé zavádějící momenty. Ono to já to vždycky modeluji na příkladu
babička Boženy Němcové stala u Barunkovi, tou Ratibořickým údolím, sbírají si květinky a mají se rádi. Je to z hlediska té holčičky jaksi lesbická gerontofilie. No a teď si Křížovstvněnka, zelená holčička poví. Trochu je to ještě mnohem horší, to je lesbická gerontofilní nekrofilie s takovou holčičkou, já nevím, jak já už bych se teda asi nehrál. No a tohle to ukazuje jako limity freudovského uvažování. Nicméně to začalo už trochu před Freudem, tak 1850, když dozněl romantismus, tak najednou v takové té primární mužské skupině byly jaksi kladné citové vazby, tak momenty konkurence. Ale ty momenty konkurence začínají převažovat. V dnešní firmě typu americká banka už na sebe ti muži jenom cení zuby a jenom kompetují. Představa nějakých mezimužských citových vazeb je v podstatě zakázaná. Ano, něco je samozřejmě povoleného. Řekněme, homosexualita v rámci euroamerické kultury získala jako zvláštní místo v té společnosti. Je možno v některých kulturách už téměř radno zaplout do tohoto rastru jednání typu on a pejsek v panelákovém bytě, ale ono je to vlastně taková trochu slepá ulička. Neboť vlastně, aby ta společnost na svém původně byla reprodukce schopná a zároveň funkce schopná, tak ti muži museli být normálně rodinou a zase museli být na ty své přátele nějak citově navázáni. Dneska by se tak jako muž z lidu zeptal, jsem já snad nějaký buzerant, to přece ne. A jak si muž intelektuál řekl, ale vždyť tady máme registrovaná partnerství, brzy možnost adopcí a tak dále, co chcete. No, právě chceme vždycky to, co nějakým způsobem v té společnosti chybí a mám za vhodné na toto téma vlastně rozvířit diskuzi. Protože to, co v přítomné době chybí, jsou ty přechodové rituály, ale jeden z podstatných důvodů, proč ty přechodové rituály konaly, byl také ty účastníky nějakým způsobem emočně propojit. A to vlastně natrvalo na celý život. Vlastně dneska tak, co já vím, extrémní horolezci nebo někteří týmoví sportovci, trochu také biologové jezdící na delší expedice do terénu, tyto pocity znají, jinak se v podstatě z té společnosti už vytrácí. Přitom si v dnešní společnosti není nic, co by tuhletu roli plnilo. No ten občanský průkaz, no to teda už vůbec ne. Teď dokončení studia promoc nebo trošku málo. První daleká cesta, no je to zase cesta, že se dolétne jumbojetem do Bangkoku, tam se najíme hotílek a z guided tour se budeme podívat na tržiště. No, to taky není, jak si na první drogový zážitek, o tom se zase nesmí mluvit, potom, co já vím, první sexuální zážitek, no, to je tak ve stylu potom těch různých teenagerských serverů, jak jsem to dělal poprvé. Vždycky mě zajímalo, že jsem také někde už dorůstám dole, takové ty stařecké servery, jak jsem to dělal na pole. Zatímco těmi pánové evropského romantismu se
procházeli zavěšení v podpaží či držíce se za ruce, občas slzeli a přátelům odkazovali pramének vlasů či vousů na památku, tak s touto změkčilostí druhá polovina 19. století poměrně razantně vymetla. Povšimněme si všech těch obřích nadplnovousů, Marxovsko, Engelsovsko, Hejdukovsko, nevím ještě jakého typu, všech těch koloniálních důstojníků a no, v zásadě už téměř není možné společensky přijatelným způsobem jiným mužům projevovat sympatie. V běžné společnosti na konstatování typu Lojzo, mám tě rád se reaguje buď to ranou pěstí, nebo slovy, no tak mi to teda udělej. Jak si cítíme, že by to chtělo něco trochu jiného. Když třeba vidíme ten tolik nenáviděný Irán, takovou tu zemi ďáblů za obzorem, jak to vždycky prezentují média, tam třikrát byl vždycky po měsíci. Málo která z recentních zemí má tyto problémy tak dobře ošetřené jako společnost perská. Rozdíl mezi společností iránského typu a evropského typu je v zásadě jeden. Ta iránská se hojně množí a bude tak činit i v budoucnosti. Ta evropská se množit přestává a vlastně sobě samé popehro. Těch důvodů by bylo víc, ale já bych se styděl se našich biologických studentů z prvního semestru zeptat, jsou vedle sebe dvě populace, jedna se množí, druhá se nemnoží. Jak pak to asi milé děti může dopadnout? No, posuďte, dámy a pánové, sami. Teď je a taková ta představa o krizi maskulinity se v podstatě týká jenom euroamerického kulturního okruhu. V Číně se to vůbec jako nechápe jako relevantní problém a v muslimských zemích stav zůstal takový, jako tady byl tak v roce 1910. Zatímco v tom Teheránu si představujeme, že vládne ďábel sám, tak za času statického mocnáře nám to připadá tak jako roztomile, šosatě starobylé. Ta struktura té společnosti je ve skutečnosti naprosto stejná. Ona je různé tajné mužské spolky hrály v životě mnoha kultur velikou roli. Připomeňme si no jednak jakým způsobem, dejme tomu, univerzity začínají. Univerzita je dneska překvapivý rezervát takové jakési starobilosti. I ona se postupně posouvá k modelu typu americká firma, ale ještě to tam nedošlo úplně na doraz. Ovšem, indoevropská tradice zná třeba tajné likantropické spolky. Likantropismus je víra v převtělování lidí do vlků. To bylo u Germánů, Dáků, starých Peršanů. Velmi zajímavé o tom píše třeba Mirčan Eliade v knize od Zalmoxida k Čingischánovi, chcete-li si přečíst. To byly velmi jako zvláštní mužské kluby, které se scházely občas v noci na pustých místech, oblečené do vlčích koží a jejich program byl často po velmi drsný, buď zabíjení a sporové pojídání zvířat, zejména hovězího dobytka nebo vraždění konkurentů. Například prorok Zarathustra bojoval celý život proti perským likantropickým sdružením a nakonec byl jimi usmrcen. Takže tohleto, takové ty více či méně tajné či veřejné mužské svazy jsou
samostatná kapitola. Mám jisté zkušenosti z pobývání v jednom dervišském konventu v Istanbulu, což je samo o sobě velice zajímavé jako propojení spirituality, neagresivity a mezimužské adheze, způsobem, který by mohl být v Evropě poměrně vzorem. U nás tyhle ty interakce probíhají v takovém trochu upadlé formě, tak v těch hospodách cenové kategorie, kdy ty pánové po 7. pivu nad pobrývnatým stolem řeší, kdo má koho rád a koho naopak nemá ráda jeho manželka, dostávají se do nivných nálad. Nějaká duševní mohutnost, kterou máme a která je neopečovávána, tak zakrňuje a projevuje se nějakým takovým, pokud ne trapným, tak rudimentárním způsobem. Mám takovou nepříjemnou vlastnost, že pokud o nějaké věci začnou přednášet, tak namísto, aby se rozjasňovalo a vynozovalo se program, co se má dělat a jak a co s tím a čeho nám zapotřebí, tak je to stále více a více šmorka. To se naprosto netýká jenom nějakých iniciačních procesů, když začnu přednášet o mimikrách v biologii, dopadne to úplně stejně. Ale v podstatě jsem měl vždycky za cíl klást spíš otázky, než dávat odpovědi, protože popis je lepší než interpretace a interpretace je lepší než pokus o reformu. Konec konců vysokoškolský kantor by se měl trochu chránit před tím být prvoplánově aktivista, prorok nebo reformátor. Ale že v tomto směru něco velmi klepe na dveře, je v celku jasno a otázka je jenom kam s tím, ale víc hlav víc ví a konec konců vidím tady mnoho oduševnělých tváří pánů i dam, kteří by jistě si nechali napadnout, co s celým problémem dělat. Takže můžu si jsem vyčerpal, či nevyčerpal limit, ale myslím, že pro plný začátek k tomu víc netřeba, když tak posléze v diskuzi. Takže děkuji za udělené slovo. Děkuji. Díky za úvodní vstup. Já bych teď přivítal pány panelisty a pustili bychom se do prvních reakcí. Takže vítám pana Tomáše Svobodu, zastánce přístupu Richarda Rohra k mužské spiritualitě. Svoboda právě prošel okolo Martina Járy, psychologa, psychoterapeuta a také ředitele HOMu. Mnohaletého vedoucího mužských skupin, už asi 15 let. Tak bych rád přivítal Jana Brabce, hudebníka, podnikatele, muže procházejícího současnou přechodovou situací Kristových let. To je ten příklad toho... Ne, to není ten příklad. Takže může se zájemem o mužskou spiritualitu. Tak. A posledního z panelistů Tomáše Koskana, který jsem zamítl, Tomáše Díky. Tomáš Koskan
jeden z otců, kteří udělali jakýsi iniciační přechodový rituál se svým synem, když mu bylo 12. A jeden z účastníků výzkumu, který dělala Petra Markantová, doufám, že to řekl dobře, s několika dalšími otci, kteří se pokusili nějak aktivně uchopit za sebe a své syny to dnešní téma. Pokud jste ještě nečetli na stránkách Lumu, ten text můžete najít a slyšíte tam výpovědi, nebo přečtěte si výpovědi těch dalších účastníků, nějakého si vstupu do tématu rituálu ve všech možných kulturách. Pánové, já bych teď se zeptal jenom, co s váma udělala úvodní přednáška nebo vstup Stanislava Komárka, třeba co vás v tom zaujalo nebo oslovilo jako silný, nebo překvapilo, případně potvrdilo, cokoliv. Pokusme se teď nějak projít každý pár věc svých základních reakcí. Kdokoliv začněte. Pokud budete potřebovat. Já jsem na kraji, tak já přišel jsem poslední, takže jsem si uvědomil, že v tom nemám o nic víc jasno než předtím. Díky. Tak já jsem si všiml, že tady v sále je hodně mužů, ta většina mužů, a říkám si, jak je to tady s emočními vazbami, jestli tady nějaké probíhá. Ale potom mě napadla taková myšlenka, jestli teda mužská solidarita je dospělá. Jsem vás poslouchal. A pak jsem ještě přemýšlel o individualismu, poněvadž ten váš pohled byl hodně přes societu. A říkám si, co to je, že někdo má potřebu třeba udělat takový rituál pro sebe a svého syna, odkud vlastně vychází tenhle impuls. To mě tak napadá. Díky. Mě taky něco překvapilo. Na prvním místě asi to, že pan profesor vidí funkci těch iniciačních rituálů na úrovni mezilidských vztahů. Zatímco tohle prostředí, z kterého sem přicházím, je křesťanský nebo židovsko-křesťanský tradice, která ten rozměr a funkci těch přechodových rituálů vidí podstatně jinak. Takže to je pro mě přínosem. Tak každou věc vždycky lze vidět z dvou konců. Jak známo, pravda se sestává ze dvou polopravd, jako přímka ze dvou polopřímek, takže je hezké, že tady máme obojí. Díky. Honzo. Já, protože knížku znám, tak mi tam moc věcí nepřekvapilo, ale spíš mě k tomu napadlo to, že jestli fungují nějaké emocionální roky mezi muži, já tomu říkám vřelost. Já si myslím, že pod tímhle pojmem se mnohem z nás, jako pro nás tady v Evropě, tohleto chápe. Nicméně tam je, když tam otevřelo, teď jsem to slyšel po druhé, spousty dalších věcí, i z hlediska toho, čím si třeba procházím momentálně já mám hodně blízko zase spíš k takovému archetypálnímu pohledu na mužský vývoj, ale i ženský, takže tam já spatřuju spousty styčných plout, třeba se k tomu dostaneme. Doufám. Já za sebe bych rád nemoderátorsky vypíchnul, mě hodně oslovilo to téma odkladu, společnost věčného odkladu, toho dospívání, který jste akcentoval. Pak na základě toho vlastně otázka, proč nejsou rituály úplně pochopitelná, protože pak by nemohly fungovat ty odklady a to neustálé prodlužování. Takže z tohle hlediska vlastně ta prokrastinace nebo odkládání, mám pocit, že téměř všeho, to přeháním a obecňuju. Tak to je něco, co mě v tom tématu vlastně ukazuje nějaký tu energii, která jde vlastně proti tomu dosáhnout nějakého ukončení a přechodu někam dál nebo jinam, ať to už probíhá jakýmkoliv způsobem. Tak to je to, co mě tam hodně oslovilo. Pánové, aspoň už někteří z vás jste zmínili svoji vlastní zkušenost nebo úhel pohledu, nějaký spirituální rozměr nebo židovsko-křesťanský rozměr, Honza použil slovo archetypální rozměr, Tomáš má ten rozměr osobní nebo otcovsko-synovský, zkušený Martin zmiňoval víc tu sociální stránku nebo mužskou stránku nějaký blízkosti nebo mezilidských vztahů. Zkuste se na to podívat teďka víc z toho svého úhlu pohledu, třeba zkusit popsat, v čem vy vidíte tohle téma z té zkušenosti. Nebo tak, z té zkušenosti. 3 tečky. Kdybyste se do toho vrhnuli do první. Jsem vás možná zaskočil.
Já bych možná začal trošku od lesa. Že tady proč já můžu použít? Jistě. Jo, třeba, že si nedám moc prostoru, ale mně se hrozně líbí jedna taková strašně jednoduchá teorie, která krásně spojuje starý Ptolemaiovský model lidského ducha s moderní vlastně piagetovskou tradicí vývoje a řekněme s archetypy, tak jak nás provází v životě. Tuhletu křivku mám od svého slovenského přítele a dá se krásně znázornit takovou parabolou, kdy vlastně člověk prochází životem v takových 7letých cyklech. Chronobiologie tomu říká cykl septaniány. A my vždycky jsme v tradici právě, protože jsme krásně civilizačně napojení na ten židokřesťanský substrát, ať se nám to líbí nebo ne, tak jsme tam krásně provázeni určitými mezníky, které samozřejmě ta naše společnost nějakým způsobem musí uchopovat, aby se nám ta societa nerozpadla úplně. Nicméně chápe je tak jako exoterně, to znamená přes nějaké instituce, které se ukázaly jako udržitelné, ale už tam chybí i ten vnitřní prožitek, který by si podle mého názoru s tím měl jít ruku v ruce. To znamená, první je to narození do těch zhruba 7 let, pak tam máme další do 14, pak je tam ta 21, o které můžeme volit. Řekněme 28, 35, 42, tady to bude 49 a 56 a dál. Ono to krásně souvisí tak s takzvaným chaldejským pořadím planet, nebudu to tady skrývat. Nicméně, když se na to podíváme, tak v podstatě do téhle půlky na naše tělo rozvíjí v podstatě přírodní síly. My se o ně nějak nemusíme starat, že tady se to překlápí a ten zbytek života už nese více duch a tady skutečně přicházíme do školy, tady se nám plus minus, spíš teď minus poslední dobou začínají aktivovat pohlavní žlázy a stáváme se ten pozor o pohlavní dimorfismus se výrazně akceleruje a od těch 21 let přichází taková ta formální dospělost, můžeme volit, volení třeba poslanecké sněmovny a podobně. No a tady někde tkví ta Kristova léta, pak už je to půlka, když si to potom podíváme, děláme si takové přechody mezi, tak tady máme pubertu, tady je menopauza, tady je výměna zubů, tady někde je ztráta. A je fakt, že když se vlastně na ten svět přicházíme, tak tam přicházíme v slzách a ty slzy často doprovází ten odchod, což mě zase vede k tomu, že nějaký rituál možná by taky stál za to se na něj podívat. A to hodně souvisí s tou emocionálkou. Nicméně já myslím tady k tomu centru a to jsou právě ta Kristova léta, kdy ten Kristus v podstatě byl na té Golgotě taky sám. A já mám pocit, že to je něco, na co se strašně málo zapomíná kolem té 30, když člověk hledá to své místo v životě a láme se mu ta přírodní fáze rozvoje vnitřního na tu, kterou už nese ten duch, protože tady už je to opravdu na nás, tak tam si myslím, že je klíčová proměna a zároveň je tam velká zkouška samoty, ten kouřík samoty, jsou ty ta 30 a je to tak krásně schovaný, že ten 30 je tak akcelerovaný, protože v těch produktivních letech, že na tu samotu opravdu má čas minimálně a od toho to víc tíží, nebo já si tím aspoň podobně procházím, je to osobní zkušenost. A na druhou stranu, všude tady byly nějaké rituály. Bylo tady narození, křest, běžmování, svátost manželství, eucharistie, svátost pokání, tady povídá svátost svěcení, svátost posledního pomazání, 7 základní svátostí opět. A akorát to svěcení, teda to je záležitost zase pouze alespoň v římskokatolické církvi pouze mužů, takže tam nevím, jestli by tomu možná to bylo spíš téma přechodných rituálů pro ženy. Nicméně tohleto pro mě je velkou výzvou a já si říkám vlastně, kam se nám ty rituály ztratily, jestli nepotřebujeme je nějak znovu oživit, nejenom v tom sekulárním smyslu, kdy jdeme poprvé do školy, pak se poprvé to naše poprvé, a naposled možná taky, nevím,
Ale každopádně, kde se tam jakoby najít, a myslím si, že když se toto zanedbá, ale já se to může tady, tak to potom je velký problém. Je taková moje, to, co mám na srdci a co bych možná chtěl teď taky vysvětlit. Díky, Ondřej. Říkám si, jak je to dneska teda, jak jsi to takto vykreslil vlastně, jako řekl bych dobře, křivku. Dneska to nějak pořád. Jo, toho dalování. Bez toho přechodu. Dobrý, jestli kdokoliv z vás chce navázat nebo koupit a rozvinout to, co jste teď slyšeli od Honzy, nebo naopak posunout do jiného úhlu pohledu. Mně připadají ty přechodové rituály, jako tady všechny tyhle ty body, je to připadá jako takový údery na buben, že to jsou takový ty momenty, které vlastně zajišťují ten rytmus. A když si vezmete kapelu, tak to, co se děje mezi těma úderama, může být improvizace, ale že vždycky ten úder tu kapelu jako srovná do toho. Pokud ty údery nepřijdou, tak se ta kapela rozjede do takového kakofonie. A vlastně, když jsou to jenom údery, tak je to R&B. Jo, jsou to dva extrémy, ztracenosti ve všech možnostech, pak zároveň všechno jako... A mě to jenom napadlo, myslím, že 7 úderů. Možná k tomu, že samozřejmě přechodové rituály byly velice důležité i v ženském světě. Pomysleme na to, že třeba svobodné dívky a vdané ženy měly naprosto jinou úpravu vlasů, šatů a tak dále. Jenom vzpomínka z rodinné historie, když se ve 30. letech moje maminka jako malá holčička u své matky, to je mé babičky, dožadovala toho, zdali by se s ní nešla vykoupat k rybníku. Babičce bylo tehdy asi 21 let, tak odpověděla, ale jde pak Miluško, to se nehodí, a už jsem vdaná paní na své rybníce, přece nemůžu koupat jako děti. Takže tohle je něco, my pořád jako hrajeme ty teenagery úplně do nekonečna. Prostě jsem si řekl, že toho teenagera hrát nebudu. Prostě k staršímu pánovi z evropského rasového okruhu patří poněkud břichatost a šedivost a olisalost a jako žádné barvení, žádná simulace. Prostě s přetvářkou pryč. Tak děkuji. Olisalé muži. Co dál, pán? Když byla řeč o ženském světě, tak bych přispěl zase tou druhou polopravdou. Z té partii, v které pocházím, tak to se zajímá zejména o jeden z těch přechodů, o tohoto iniciaci. Čili ten přechod mezi dospíváním a dospělým životem. A tam se dochází v tomhle prostředí k názoru, že ženy tohle nepotřebují. Protože ten přechod do dospělosti je o vztahu k moci, kde ten kluk prožívá svoji sílu a nějaké aspekty moci ve společnosti a on s tím nedovede zacházet. A aby existenciálně se naučil s tím zacházet, tak musí být, nestačí mu to vysvětlit slovama, protože to je málo, ale musí být proveden nějakýma situacema utrpení, bezmoci, který ho správně zařadil do toho světa. No a můj guru Richard Rohr, který byl jmenován, tak tvrdí, že ženy, protože ve většině kultur jsou ženy ponižovány dostatečně a i skrz ženské tělo, menstruace, porod, tam dochází k rizikům a utrpení. A tohle ponižování a ty rizika má chlapcům, dospívajícím mužům přinášet iniciace a nahradit jim to, co ženy mají sami od sebe. Děkuji za tenhle úhel, vlastně rozdílný úhel pohledu, že jestli tomu dobře rozumím, že jsou vlastně víc predisponováni z toho úhlu pohledu biologicky a mají ty přechody vlastně daný biologickým vývojem, zatímco my muži
máme daný kulturním vývojem, pokud teda se s námi něco kulturně děje, a když neděje, tak automaticky se nemáme čeho chytit. Díky. Zároveň bych řekl, že jsme součástí kultury, kde každý z nás, a především o tom, že aniž znám nějaký schéma, tak jako některé věci prostě cítím, jo? Že mám osobně tu zkušenost a předpokládám, že většina něco chybí, nebo že potřebujete něco jako ukončit, něco začít. Jo? Ale znám taky spoustu mužů, kteří se v tom s tím motají, plácají a nevědí, co s tím. Jakoby neměli tu podporu, bych řekl, asi, řekněme, toho mužského světa nebo mužského principu, jak chcete, aby si prostě tu svoji krizi jako dobře prožili. Krize je něco, co by tady asi taky dneska mělo být zmíněno, zejména v tom pozitivním smyslu, jako krize transformační. Jo? A mohli bychom zrovna tak jako chápat tu etapizaci jako určitý body obratu, který se nám prostě dějí v tom životě, před kterými neutečeme. To je ta zpráva, že prokrastinace nebo neustále útěk. Život na útěku před něčím, co mi stejně nějak dožene, si myslím. A je to velká úleva vlastně si přiznat, jako tady pan profesor, že už taky jsem něco skončil, že už nemusím o něco usilovat dál. A že to je fakt naposled. A když je nějaký naposled, tak je zase nějaký poprvé. Já myslím, že v tom je spíš skrytá naděje, v tom takhle já přemýšlím. Díky, Martine. Dokud. Tak naše společnost je taky ta nejbezpečnější, která kdy byla. A vzhledem k tomu, že bytí muže je bytostně rizikové, tak tohle to není pro něj jako úplně dobrý výrok. Jak se situace změnila, řekněme v Německu, kde v roce 1944 se s naprostou samozřejmostí předpokládalo, že nejen všichni muži, ale všechny ženy a větší děti obětují životy i majetky na jaksi oltář pomyslu třetí říše, tak dneska je speciální úřad, který plynuje osí hnízda, že by mohli někoho povolat. Jo? Za těch 70 let v Německu už je velice obtížno třeba udělat školní díl do lesa, protože v lese čítám spousta nebezpečí, tam jsou klíšťata, viry, vodavý hmyz, možnost úžeru. A pokud se bude ještě nějakou dobu v tomto směru vyvíjet, tak ta katastrofa je naprosto jistá. Pak se divíme, že spousta lidí vlastně produkuje nějaké jako více či méně skrytě sebevražedné typy jednání. No podejď by ne. Taky minulé doby kladly mnohem větší důraz na odvahu mužů ve věku, kdy jsou dneska na gymnáziu. Vemte si, kolik teenagerů bojovalo ve válce severu proti jihu a jak vysoko to tam dotáhli v různých důstojnických hodnostech. Mám dojem, že ten seržant, co nakonec našel střelce Boota, co zabil Lincolna, ho bylo 15, když ho chytil. No, známý masový vrah Nikola Švaj-Loupežník po 7 letech loupení, poté zastřelili v 21, jeho bratr Juraj, taktéž masový vrah, on byl 17. Takže tohle se jako strašlivě změnilo, jak klesá počet dětí v rodině, tak samozřejmě to takový ten mateřský potenciál zůstává tentíž, ale pokud se úplně na jednoho syna, to je něco jiného, když se úplně na 7 synů, a tohle to jako začíná zavánět katastrofu. Díky za vstup. Když je řeč o tom dobrodružství, o té tvrdosti, to je, myslím, dost podstatná součást toho, co nám chybí. Že naše společnost je velmi sterilní, až nudná v mnoha směrech. O církvích křesťanských to platí dvojnásob. Ty jsou taky strašně uhlazený a z chlapského pohledu velmi neautentický.
proto ty rituály, které nějak zkoušíme, aby to křesťanství doplnili, tak vždycky musí mít v sobě kus nějaký tvrdosti, ne nutně nebezpečný, ale člověk se musí nějak vykolejit, musí si sáhnout na do svých sil a teprve potom v tom vykolejení ono mu to začne existenciálně něco říkat do jeho duše a něčemu to poučí. Mimochodem, v tomhle smyslu mi to velmi připomíná vojenský přijímač, když je prováděný pořádně. Jako třeba, jak to vidíme z filmu o amerických mariňákách. Tam tomu klukovi měsíc nedají vydechnout, každý krok mu říděj, aby opravdu byl totálně vykolený, aby opustil ten svůj dosavadní život a dokázal do sebe absorbovat něco nového. Tak to k těm různým situacím. Díky, vlastně to přináší ta téma taky ochrany a bezpečí, což jsou vlastně témata, která archetypálně patří spíš do toho ženského světa. A pak to téma nějakého rizika, nebezpečí, nejistoty, neznáma. Toho dobrodružství, co vnímám, že patří spíš do toho mužského světa. Když si vezmu osobní příklad, jsme stopovali v 90. letech venku, no tak o mě 3 neděle nevěděli, že jo. A dneska prostě všechno jako ochráněný mobily, e-maily, všechno, ta kontrola jenom třeba v tomhle mnohonásobně vnímám větší. A ta úzkost vlastně těch jednotlivých lidí a celé společnosti v tomhle se nějakým způsobem zvyšuje, nebo aspoň tak to pocit. Tak to je jenom k tomu dobrodružství, tvrdosti, nějakému nebezpečí, k tomu existenciálnímu rozměru, který zdá se nemůže přijít, pokud vítězí každodennost a ochrana a bezpečí a známost. Tak to mě napadá. Možná bych zkusil dát prostory publiku, před pauzou je nějaký dotaz, poznámka, případně otázka na kteréhokoliv z přísedících. Já se teda zeptám, jak si představujete teda nástup nebezpečí ve společnosti, nebo podporu. Můžete si představit, že škola vyhlásí, jedeme na nebezpečný výlet, rodičům to oznámí na schůzce, že prostě jejich děti tam vystaví riziku, že pojedou prostě tam na vodě bez vest a budou si jde za povodně. A to z nich udělá teda ty jako praví dospělí. Já si to vůbec nevím představit. Se ptáte mě nebo kohokoliv? Tam se auditoria, tam se prostě i řečníků, jo. Protože jako dobrý je popisovat teď, co je, kde jsme, že jo, ale co s tím, že jo. Takže už takový vlastně dotaz nějaký realizační fázi. Jak vidíte to téma nebezpečí a jeho vlastně realizace současný stav? Například vlastně ten otaz byl na téma s dětmi skupiny. Mně teda přijde, že a nebezpečí ano a řízené, jo? Že teda pokud mám pojem o rituálech, tak to byly velmi jako propracované struktury, které byly jako velmi vlastně pečlivě vedeny, že to není o tom někoho někam hodit, aby se tam do toho svého dna se jako zvedl. Což si myslím, že se teda děje na vojně. A je jako velkým odpůrcem přirovnávání vojenské služby k nějakému rituálu. Protože tam jako vlastně vůbec nebyl ten vědomý prvek, jo, a na to teda nebudu. Takže pro mě to je otázka, jako ano, jedeme teda na vodu, bude to něco trochu za hranicí. A je tady ten chlápek, který se o ty vaše děti postará, tak se ho zeptejte. Jo. A rozhodněte se, jestli chcete svý děti a tak dále. Že je to nějak ošetření. Ale to neznamená, že to nedělá. Myslím, že my máme spíš tak jako staženo, abychom náhodou se k něčemu nepřichomítli, něco se náhodou nestalo. A to vlastně zabrzdí i tu myšlenku. Jo. No, mně přijde, že tam je Tomáš Poskal vlastně tak jako dobře. V individuální rovině vemu svoje děti, svoje syny prostě někam na výpravu a tam prostě je to na moje triko, tak je to v pořádku. Ale prostě instituce udělají všechno pro to, aby se tomu riziku nevystavili. Protože ten hon vlastně na zodpovědné činitele je prostě každodenní, že jo? A ještě u nás teda není tak rozvinutý, protože mnohdy rodiče mávnou rukou, vy jste nám ho přivezli potlučenýho, že jo, ale to je, on je vůl a tak, jo. Je to, ale umím si představit, jak by to dopadlo prostě třeba v Americe, že jo.
Jo? To by prostě ta škola nebo ta instituce nevyšla prostě z lochu a z problémů do konce prostě své existence. Tak díky za dotaz, reakci. To ještě dopověděl. Mám pár dobrých zkušeností s mýma vlastníma dětma, kde jim různý dobrodružní situace předstírali ve skautu nebo při konkurzech na gymnáziu. A mám z toho vždycky dojem, že je to hrozně moc o osobnosti toho vedoucího. Ten se musí taky nebát. A pravděpodobně i ředitelé školy, které musí mít taky kus odvahy, aby něco takového připustil. A jeden detail, ten vedoucí musí být dospělý, ale ne moc. Když už víš, že moc dospělý, moc starý, tak si ty rizika příliš moc uvědomuje. No jo, ale tak to je dobrý, to všechno dopadlo dobře, že? A teď si představ v té svojí situaci, že to dopadne špatně. Jak se zachováte, že? Jo? Uvědomujete si, že ho pouštíte teda na tu akci nebo do toho oddílu, že prostě může taky zavolat prostě od někaď policie, že prostě tam ten váš syn nebo dcera leží prostě na márách. A je to tak potom v pořádku, ano, ty rizika prostě tam byly OK, já jsem s tím souhlasil, věřil jsem, že ten vedoucí to a to se ho stane. Je ta naše společnost vůbec na to jako postavená, že řekneme, no to se stane. Vlastně ukazuje, to je hodně extrémní příklad. No souhlasím, že to tam autama, že jo? Tak. To jsem zrovna mnohem nebezpečnější prostředí než třeba skauty. Jo, takže ale rozhodně je to o nějaký míře, jo, a je to myslím o ty kombinaci dospělosti těch jedinců té instituce a toho celkového zabezpečení. Jo, pro mě jako rodiče ta otázka je tak, jak to vypadá, to, co mi nabízejí ty lidi, kteří třeba to dítě vezmou na vodu nebo do lesní školky nebo já nevím kam. Podle toho se rozhoduju s nějakou svou přiměřenou mírou toho, co považuji za přijatelný riziko. Nejsou na tohle rozhodně měřítka jako nějaký přesně daný, zároveň teda školství, já tvrdím, že z důvodu různých právě těch obav z té přefeminizace prostě to riziko umožňuje jako na minimum. Praní je zakázaný, když to hodně zjednoduším, a když na svých kurzech říkám, tak jako jim to umožněte na tělocviku, bezpečně, řízeně, způsoby ukazují, tak vlastně pro mě je novinka, že by se dítě mohlo brát způsobama, který není třeba riskantní. Když si třeba hraje na lovce se zpomaleným pohybem a hraje se na to, že má třeba luk, šípy a někdo jiný je divoký zvíře, na těkci. No, tak třeba i jenom tohle jsou naprosto bezpečné věci, ale je plno věcí, které popsal už, nevím, zapletal ve svých knížkách, vychlých toho, co kluci můžou zažívat dobrodružství a tak dále, tak prostě mně by v tuhle chvíli stačilo, kdyby se to zase začalo trošku posouvat, nepotřebuji hned posílat dítě bez vesty na vodu, a kdyby třeba se mohli trochu víc brát a třeba i dotýkat, vlastně kontaktovat ve škole a bylo to nějakým způsobem tomu rozuměno, bylo to řízení. Tak, bych chtěl dát ještě institucí je těžko v tomhle směru čekat nějakou podporu. Ty budou stále opatrnější, to je eventuálně jenom na rodičích nebo na těch dobrovolných sdruženích. Když si představím, co čeká toho 18letého mladého muže, průměrného mladého muže městského typu, který se přisaje k mamince, studovat dlouho, možná ještě postgraduál, možná pak bude žít i se svou dívkou, aniž by se vzali, tak bude žít u ty maminky ještě řadu let a devastuje třeba tu rodinu, jo? Nebo se mu přihodí, že mu něco přijde v tom životě. Má to nějakou hodnotu, ta separace. A separace je těžká, že? O tom je řeč. Já bych se chtěl zeptat na to, když si představíte tu možnost rituálu, který by odseparoval tady toho chlapce, jakou by to mělo vlastně hodnotu? Protože říkáme, že je tady nějaký riziko, to riziko asi vždycky nějaký bude, ale co je naproti tomu? Jestli můžu třeba se zeptat vás, jak je to pro vás jako hodnota toho? Jako toho rituálu. Toho rituálu, no. Já myslím, že je to ten okamžik, jako kdy se jako připomíná, že ten kluk, na něj začíná padat nějaká zodpovědnost. Jo. A já mám teda zkušenost jenom s tímhletím rituálem 12 lety,
ale jako vezměte si, že to 12letý dítě nebo 10letý dítě má jako nějakou množinu zodpovědností, jako skoro žádnou. A teď si představte, že na ně začínají padat nějaké další zodpovědnosti a myslím si, že je to dobrý v tom, že tady ty rizika, tady ty bolesti těma půjde, jenom pozorím na to, kamaráde, jako začínáš si brát jako život do svých rukou a začínáš, jako, není v tom nic špatného, ale jako teďka už se nebudu na to vykoukat jako na 10letýho kluka, teď už jsi můj parťák. Takže jako mnoho slov a zatím začalo jedno slovo zodpovědnost. No. Díky. Martina. Já musím říct, že to máš mě to teďka úplně jako dopadlo, že vlastně stejně jako pohřeb je spíš pro ty pozůstalí, tak i vlastně ten přechodový rituál je spíš pro ty rodiče, než pro toho dospělého, jo. Protože většinou ty rodiče brání té zodpovědnosti a vlastně berou tomu dítěti tu jeho vlastní zodpovědnost. Takže to je spíš pro tu matku, pro ty rodiče. Mám už pocit, že to Možná právě proto je to víc o rodičích než o institucích. Právě. Mě to napadlo taky, že tam tady nám vlastně chybí mnohem jako propracovanější, zažitý spolkový systém, nebo systém vůbec jako spolupráce, kooperace rodin, třeba i právě v regionálních městských podmínkách to jde, tam jsou ty podmínky specifické, ale protože tam pak skutečně se stává to, že ten dotyčný, zvlášť třeba potom, když se jako projde to pubertu, že do té doby je to takový to, co vidím, to kopíruju a takhle si myslím, že ten svět vypadá. Pak najednou se mi začalo věci znitřovat a nořit země samotného. A teď najednou si říkám, aha, tak je to všechno úplně jinak a začnu toužit po nějakém splynutí. A tam se právě rodí ta subtilní emocionalita, o které vlastně tady Standa mluvil na začátku, že jako přirovnával hodně ty rituály, protože nám chybí ty emoční vazby. Ale ono je právě zároveň strašně důležitý jim dát nějak citlivé hranice, protože jinak se v té emocionalitě rozplýváme. Pubertě se chceme rozplynout v tom druhém ideálním protižku, chceme se rozplynout nejlídry s univerzem, protože testujeme různé látky, jak to jde, různé substance a podobně. A zároveň tam je velký nebezpečí toho, že pokud tam nebudou ty hranice nastavené, nebo jakým způsobem vůbec ty hranice nastavení budou, tak jestli budeme schopni přijmout tu zodpovědnost za sebe a vkročit pak do toho, že budeme mít emoční vazby nejenom se svou partnerkou nebo partnerem, ale i se svými dětmi, aby jsme to mohli vlastně stejným způsobem předávat jim dál. Tak si myslím, že to je ten krok, to zvnitření je strašně důležitý. Proto se mi líbilo i to, že se tam v tu chvíli už stává s tou dítětem ten partner. Že on to zvnitřní a začne být na tom podobně jako já. Najednou to máme oba v sobě a to není kopírujeme z toho světa venku, ale to jde z nás. Takže to by jenom k tomu chtěl doplnit. Můžu dotaz, já bych chtěl taky na to navázat. Náš kluk chodil jeden čas do školky, kde se ředitelka mála brát děti bobové v zimě. Tak to bylo natolik absurdní, že pak jsme to ukončili. Ale mě by zajímal právě ten model. Vy jste říkal, že máte tady zkušenost, někdo, že jste s dětma dělali nějaký rituál. Mě by zajímaly dvě věci. Jestli nám můžete tak trochu načrtnout, jak to probíhalo, jaké to bylo. A jakou vám dali, nebo jakou máte zpětnou vazbu od těch dětí? Jo, taková dvojotázka. Jak to probíhalo a co ty děti na to? Tak je to jedno dítě. Okay. Tak asi víc máte nějakou zkušenost. Tak... Jo, já ještě dobře, se koukal na mě, tak to pochopím. Byl to takový náročnější čundr s nějakýma prvkama, který jsem se snažil dopředu vymyslet, inženýrovat. A nakonec nejlepší na to, jako ty nejlepší věci nakonec přenesla ta cesta sama, byla to nějaká 4denní cesta. A jenom vy a kluk nebo parta nějaká? Jenom já a kluk a začínali jsme teda jenom já a kluk a končilo to potom doma, kde čekali ty dědečkové, který ho ještě popláceli a takhle. A nevím, jestli teda je prostor, aby jsem to popisoval nějak do detailu. Je pro to prostor? No. Dobře, já budu mluvit, tak když tak pak Michale zastavil.
Začínali jsme na vrcholu Milešovky, vlastně vzali jsme si za cíl, že jako, jak se koukáme z toho střešovického kopce, tak vidíme tu Milešovku a ty kopečky, tak říkáme, tady ty kopce musíme přejít, jako tady co vidíš. Takže šli jsme z Milešovky, museli jsme nějakým způsobem překonat Labeď, chtěli jsme si postavit nějaký bor, ten se s námi potopil, tak jsme museli hledat nějaké náhradní řešení. Jednu noc musel synek jako strávit, přespat sám na hradě. Já jsem jako spal kousek vedle, a jsem ho tam nechal spát. A museli jsme ujít jako dlouhou cestu. Během toho prostě si sáhl na dno. To, co třeba přinesla ta cesta sama, že jsem popletl nějak vodní hospodářství, tak jako jeden den jsme trpěli žízní jako pest a to nebylo jakoby v úmyslu, ale jako mělo to přijít, tak to asi přišlo. Museli jsme žebrat o vodu prostě u turistů, protože jsme sami nic neměli a na závěr, jednoduše na závěr jako synek si vylezl po skále, si vylezl pro meč, tam na konci jsem schoval jako takový sluhy na skále meč, tak se k němu došplhal jištěnej a vytáhl si ho asi tak v hrubých rysech všechno. Zpětná vazba, to jsem, nebo jakým způsobem, jak se to na tom klukovi projevilo, abych řekl pravdu, já nevím. Já mám srovnání, takže já nevím, jaký by to bylo, kdyby tomu nedošlo. Ale můžu tak to můžu srovnat jako svůj vztah se svým otcem a tak, jaký já si teď myslím, že my máme vztah, tak já mám jenom pocit, že ten vztah jako s svým synem mám lepší, než měl můj otec se mnou. To je asi to, co si nejvíc můžu přát. Díky. Já mám 13letého kluka, vlastně nemáme zatím klasický přechodový rituál, ale více pohybuju v těch událostech jako jistý mezníků, nebo což jsou nějaký možná transformační body. A uvědomuji si třeba jeden, jsme spolu byli 4 dny tam velmi zabezpečeném chalupě, hráli jsme tenis a pak jeden game trval třeba 3/4 hodiny. Fakt takových těch jako 20 schod a on to jako prohrál, rozsekal tu raketu půjčenou, pak šel zjistit, kolik to stojí, zjistil, že 2 litry, takže si jako odnes ten důsledek toho svýho toho steku. Ale pamatuju, jak bylo jako důležitý, že vlastně, a to se mi zase a znovu vrací, v různých situacích, tak se sem tak jinde, jako posvětit tu sílu, jo? Jako říct těm klukům, máte sílu, je to v pořádku, jako, není to špatně, že jste silní, jenom se s tím naučíte zacházet, je to vrací k té zodpovědnosti. A vlastně pokud já jako otec, že se mi jako daří nějak synovi posvětit sílu, a tomu dáme nějaké limity nebo nějak to, tak ten můj syn, který je vlastně hodně jako emočně náročný, tak vlastně jako roste. Jo? A mění se to třeba v tom případě fakt tak, že dokáže umíst třeba svý emoce, nebo dokáže tu sílu do toho života nějak jako použít a jak třeba do toho množství těch zodpovědností nebo úkolů. Takže já vlastně jako otec se s tím jako potácím s tou otázkou, jestli udělám něco klasického nebo něco v tom smyslu, je fakt třeba cesta nebo nějakou událost, zatím to mám jako rozdrobený. A říkám si, že jako aspoň rozdrobený, když mu tam dám to uznání. A teď to jako nějak zvládnu, nebo sice to bylo náročný, nebo byl průser, ale teď to jako dodal, nebo tohle si zmáknul. Jo, takže to je vlastně hrozně důležité. Pamatuju si nějakého výlet největší proti jako jeho matce, kdy fakt jako byl vzteklý. A bylo to, že jsme ho zarazili. A pak jsme se oba s ženou shodli, že vlastně to je to, co jsme od něj postarali, že on vždycky byl jako poslušný a dusil to. Takže to konečně hodil ven. Takže jsem si s ním pak šel se do hospody a říkal jsem mu vlastně, ale to vlastně jako ta síla, ta energie je dobrá. Takhle už to neprovozuji, jak to vypadalo. Ale tu energii prostě, jo, to je důležitý. Říkej, co potřebuješ, co ti vadí, co tě štve. Jo, to dávej ven. No prostě, ty matce nevím, co nehroz. Už nevím, co bylo. No, čili, že to je o tom vlastně tu sílu, to je pro mě třeba, těma nějakýma mezníkama učit zvládat, ovládat a dostat to ocenění. Tam ten dotaz byl o ty separaci a podle mě ta separace není možná udělat jako, že od separace do prázdného světa. To musí přijít nějaká náruč, nebo chlapská ruka, která říká vítej, jo, mezi chlapama, nebo prostě vítej okrok dál, tady jsi v pořádku.
A tam musí dát tu podporu. Jinak samozřejmě, pokud přijde jenom separace a prázdno, tak se dostavují jako úzkosti, strachy, co s tím ten člověk má dělat. Čili vlastně veškeré ty rituály společenstva byly o tom, že se sice odseparovalo od něčeho, ale někam. Jo, že to bylo od matky, ale bylo to někam jinam, do nějakého dalšího stavu, kdy byla podpora ty společnosti. A to je teda něco, co fakt tady pak jako individuálně různě lovíme, protože s tou společností máme obtížný. A vybavu jsme na těm mužský skupiny, nemám dojem, že vlastně z těch mužů zažil takový ten zážitek, jakože podporu ty skupiny. Jo, vnímali nějakou slabost nebo prožívali, dostali podporu a třeba se mohli dostat na nějaký krok dál. Tak to mě k tomu tématu ještě s těma dětma ty zkušenosti natázaný. Tak jako přijde, jestli tak vůbec ty rituály nejsou k tomu, abychom dostali nějakou sílu, nebo probudili. Jako nejenom teda ty s těma synama, ale potom i třeba v tom pokročilejším věku. A pak ty duševní ukazoval na závěr. Spíše, jakoby, jestli spatřujeme nějaký společný a nespochybnitelný cíle iniciačních rituálů, který by to mělo přinést. Tady už byly nějaký zmíněný, že třeba docela zajímavý cíl pro rodiče, uvědomění si toho, že můj syn nebo moje dítě obecně už je velký, dospělý, musí zodpovědnost nést, já to musím respektovat jeho rozhodnutí. Pro to dítě samotný samozřejmě taky, že jo, ale tam je důležitý, teda, jak to bylo zmíněný, nebo co já vnímám jako důležitý, že bylo zmíněný to, že tady něco končí, něco začíná a tam čeká ta nějaká náruč, která tam někdo přijímá. Potom třeba spirituální a tak duchovní růst a takovéhle věci, ale jestli jsou ještě nějaký další. Z čeho se vyvinul křesťanský rituál tu? Vyvinul se z předkřesťanských mystérií, kdy ten zasvěcený byl držen tak dlouho pod vodou, až se zalknul, pak ho teda vytáhli a rozdýchali, no někdy se to povedlo, někdy nepovedlo. Když se to povedlo, tak ano, pak takový tě jako opakovaný, teď o tom znovu zrození z vody, to jak starý člověk umírá a nový se rodí, tak se jako jeví mnohem jako pochopitelné. A dokonce hvězdokravci tvrdí, že potom lze už tomuhle člověku dělat nový horoskop, který v podstatě začíná v tom momentě toho rozdýchání a takhle. A to je jako extrémní případ toho, jak ten přechodový rituál frázuje ten život. Ale méně extrémní by měly být i ty ostatní. Bych si chtěl zeptat pana Svobody. Konkrétně v křesťansko-židovské kultuře, jakým způsobem se iniciují mladí muži, jako v rámci tady toho celého, tady pan Brabec říkal něco o tom, že existuje nějaký jako pomyslná nějaká jako lajna života a na tom se nějakým způsobem jako vím, že je v židovství něco jako bar mitzva, kde prostě a určitě jsou i nějaký různý iniciační rituály v křesťanské kultuře. A zajímalo by mě, jak konkrétně se jako k tomuhle staví prostě. Jestli jako nevím, co konkrétně je obsahem bar mitzva, když jsem se na to ptal mýho kamaráda, který je jako v židovský, nebo řekněme, nechci, aby to znělo špatně, ale jako, že řeknu, že je žid, opravdu jako, že je žid. A prošel si svým bar mitzva a bere to jako, zdá se jako dost na lehkou váhu, dost jako v podstatě jede si parties a jako fetuje a tak různě prostě nějak jako prokrastinuje krásně dál, jako ale zajímá mě, jakým jakoby konkrétním způsobem se tady o to jako je to ošetřeno. Ta parta, kterou tady jako reprezentuju, ta zdaleka není totožná s většinovým křesťanstvím nebo židovstvím nebo čímkoliv. To je parta poměrně radikální nebo úchylná mnoha způsoby. A vychází právě z toho, že křesťanství a asi i židovství je plný historických rituálů,
který kdysi dávno asi měli svůj význam a byli dobře mění a byli asi účinní, ale ono se to zapomnělo, staly se z nich mnohdy úřední úkony a ztratili tu vypovídací existenciální schopnost, kterou má mít rituál. A jako nad touhle lítostí, že tohle nám chybí, se začala rodit tahle parta kolem Richarda Rohra, který byl jmenován jako můj guru. Je to parta, která má svůj kořen v Americe a poměrně silnou odlož tady v Čechách. A on teda ten Richard učí mnoho věcí, ale tady se zaměřuje na to, že některé věci právě ve víře a v lidském životě se nedají předat slovy. A proto používá rituál jako nástroj. Nikoliv cíl sám o sobě. Ten cíl je, když to ukážu takhle obrazně, židovství a křesťanství je o dvou věcech. O vztahu člověka k tomu, co je nahoře, a o mezilidských vztazích. Vždycky je tam vypíchnuta solidarita se slabejma, ale mezilidský vztahy jsou ten druhý rozměr. A ten rituál, aspoň ten iniciační, o kterým se většinou zabýváme, tak je o tom ukázat tomu mladému chlapovi jeho místo ve světě a v řádu věcí. Ukázat mu to takovým způsobem, na který v životě nezapomene. Tak sobě. Proto teda ten rituál, se to dělá rituálem a ne přednáškou. Teď. Speciálně je to určený nebo historicky, to měl být iniciační rituál pro dospívající chlapy. Když se to začalo implementovat v té Americe i u nás, tak se zjistilo, že vlastně tady je populace chlapů, který něčím takovým v dospívání neprošli, ale potřebují si to doplnit typicky v době krize středního věku. Takže ten vzorek těch chlapů, kteří tím procházejí, je úplně jiný. A nakonec i ten rituál iniciační, který se tady provozuje, a v Čechách jsou tak trošku velmoc, tady prošlo kolem 1000 chlapů, 8 let bylo, tak je trošku už laděnej na míru starším chlapům. A naopak, jako novátorská záležitost se tady vyvíjí, to dělají chlapy na severu, podobný cyklus rituálů pro otce a syna, kde otec doprovází svého dospívajícího syna a projdou podobným procesem. Takže cílem je umístit toho chlapa ukázat mu jeho místo ve světě, že není ani pán tvorstva, ani není úplná nula, ale něco harmonického někde mezi. A ještě k těm reáliím, tak ta skupina kolem Richarda Rohra, který je teda františkánský kněz, katolický. Františkánství to je samo o sobě signifikantní záležitost, zvlášť pro dnešní dobu. Tak tam začaly tyto věci provozovat pro tamní chlapy. A tím cílem je teda nějaký duchovno, ono to hodně moc to míří k meditaci, naučit toho člověka meditovat, to je taky jedna z takových důležitých složek toho, a správně ho teda umístit do těch mezilidských vztahů. Z Ameriky se to přeneslo do Čech někdy kolem roku 2001, kdy tady zase jiná parta zjistila, že hledá zhruba totéž. A tady se to uchytlo celkem dobře, protože tady ty lidi měli to zázemí z podzemní církve za komunismu
který znamenalo, že všechno si musíme udělat sami, své pomocí, a za druhý, že se nebude nikoho ptát, než se do toho pustíme. A jako díky tomu tady vzniklo určitý společenství, který toho Richarda Rada přijalo velmi vřele a teď už po dobu 8 roků, jestli správně počítám, tak běží ten takovýhle 3denní iniciační rituál a zhruba tam bývá každý rok kolem 100 lidí nebo trochu nad 100. Je tady někdo, kdo vlastně tím nějakým rituálem prošel a jestli by mohl říct teda svůj z toho dojem a vlastně nějaký konkrétní teda přínosy reální pro ten svůj další život. A já vlastně nevím, jestli se to vůbec takhle dá jakoby vlastně sdělit. No. To je prostor jak pro panel, tak pro celé plénum. Když to někdo řekne, tak ano, je to nezdělitelný. A z toho vyplývá jedna podstatná instrukce, aspoň v tom našem společenství, aby o tom lidi moc nekecali. A není to kvůli nějakému výtečnému utajení, ale právě kvůli té obtížné zdělitelnosti. Možná víc ta otázka směrovala k tomu, co vám to přineslo jako osobně, než o ty samotné zkušenosti, skutečnosti, tak si tímhle směrem byste, co jste se tak hlásili. Určitě je někdo, kdo nějaký zážitek má. Tam jsem tam se nahoře, jestli jste ochotní. Tak to padlo na mě. Mně se to stalo osudem tak trochu, jako, nebo chlapské skupiny, protože jako tím hodně žiju. A když to porovnám s jinýma způsoby, jak se člověk může separovat, já jsem se separoval velmi dlouho a velmi obtížně, tak pro mě před těma nějakýma 8 lety to bylo zásadní téma separační ještě ty primární rodiny. Byť už jsem bydlel někde jinde a teď už to bylo o něčem jiném. Během několika dnů jsem získal něco, co bych asi jiným způsobem získával leta. A prostě pro mě to má obrovskou hodnotu, jako osobní. Takhle to stačí. Takže to je vlastně ten případ toho separačního. Vlastně jako by teda už se odprostit od té původní nejenom separace, ale jako těch témat je tam celá řada. Jo. Ono je to těžký z toho pochopit něco, protože to je velice bohatý. Ale jednu věc bych ještě dodal, když nějak jako se snažím reflektovat, co to je, co způsobí, že člověk po tom rituálu změní svůj život, uspůsobí ho tak, že se žije líp, že chlapi, já nevím, nemládějí svý děti a chovají se slušně ke svým ženám a vychovávají svý syny k odpovědnosti, což tak nějak jako způsobuje tohleto celý, tak si myslím, že je to nějaký význam, kdy ten samotný rituál se vědomě dá na nějakou pozici. A kolem jiný, a já přece nemůžu dělat něco, co je hnusný a ošklivý, protože jsem chlap. Já se nemůžu chovat jako dítě, protože jsem chlap. Takhle to mám já teda, ale vím, že podobně to má řada chlapů. To je takový můj největší poznatek z toho. Díky. Tamhle za kamerou pro mě. Já mám jenom jednu otázku na vás. Jestli je zapotřebí mít k tomu rituálu, než do něj jdete, odvahu? Já jsem se mu snažil vyhnout. Jako první, co bylo, že moje žena mě o tom rituálu informovala před těma 8 lety a dobře si pamatuju, že jsem se snažil onemocnět a pak jsem naprosto absurdně říkal, že určitě tam nemůžu dojet, protože pojedu autem a možná nabourám. Takže je třeba mít velikou odvahu. Ne. Já myslím, že to chce nějak se potkat s tím tématem, kterým se potkávají chlapi, když jdou do mužských skupin vůbec. Ono je poměrně těžký pro některý chlapy jít mezi chlapy, který si říkají, my jsme chlapi. Jestli rozumíte. Já bych se nebál toho slova odvaha, protože je potřeba jí mít, aby se začalo něco nového. Já jsem si přihlášením taky přiznal k tomu, že jsem tím prošel a ten můj hlavní přínos pro mě spočíval v tom, že jsem dokázal
za A vidět svá předchozí zranění, ať už z dětství, nebo potom nějaké rany dospělosti a tak, ale hlavně je nějakým způsobem přijmout, smířit se s nimi a hlavně, abych to, že dneska dokážu s tím bojovat, abych je nepředával dál ty zranění, které byly předávány vlastně už, cítím, že mnoho jich bylo předáváno už mému otci jako předchozí zranění, on je předal na mě, ale já bojuju s tím, abych je nepředával dál. To je největší přínos pro mě. Integrace zranění tak, aby už nemuseli se ní znát. Díky. Myslím, že taky vlastně náplň rituálu není plně vypověditelná. Ta otázka se vlastně těžko dá nějak zodpovědět. To je podobné, jako jak je v Indii, se pozná v Indii, jak je v manželství, pozná se v manželství, co se s člověkem děje na rituálu, se pozná na rituálu. Ke všemu tomu je důležitá určitá kuráž, protože bez trochy odvahy se ani kočka nevoukou. Díky. Odvaha, kuráž, krásný starý výraz zde ožil. Jenom jak to tady jak to poslouchám, tak já si myslím, že ty rituály často, je to třeba ten dotaz na to, jak probíhá to bar micva nebo běžmování, ten základ slovně podobný křesťanství. Já si myslím, že ty rituály byly v té staré době určitým výrazem toho, v jaké fázi se nacházelo i lidský vědomí. Já si myslím, že v současné době my často projdeme rituálem, aniž to má nějaký jako vnějškový efekt. Prostě najednou se v nás něco změní a já si zpětně řeknu, aha, tak to byl vlastně takový rituál, já jsem se na to nějak nepřipravoval, jsem tam byl hozený a nějak se to stalo, nějak to proběhlo. Ale výsledek toho rituálu by měl být, a myslím, že to tady taky zaznělo, to, že získám nějakou vnitřní sílu se utkávat s nějakými výzvami, kterým ten rituál otvírá bránu v tom životě dál. Já si třeba myslím, že jeden z zcela zásadních rituálů mužských je utkat se se svým otcem a přemoct ho. Protože já si myslím, že v jisté fázi lidského života ten otec musí tomu synovi předat určitou svoji sílu, která jde po té mužské linii těch předků. A myslím si, že málo kdy ty otcové jsou na to připraveni, pokud málo otců je tak moudrých, že skutečně k tomu dojde nějakým způsobem vědomě jakožto k rituálu a často se to stane za nějaké shodě okolností a zkrátka tomu dojde, často to třeba může iniciovat právě ten syn a pak už je to odpovědností obou zúčastněných a pokud si to je vědomí, tak samozřejmě je to vždycky snazší, protože pak to můžeme nazvat rituálem, asi pokud to vědomí není, tak je to zpětně zkušenost. Já bych ještě doplnil pana Brabce s tím, že někdy ten rituál je třeba i nevědomý. Já mám takovou osobní zkušenost s tím, že vlastně v 18 letech jsem se dostal na školu a odešel jsem z rodiny, z nějakého zázemí úplně na druhý konec republiky, kde najednou jsem se musel starat o sebe a ta škola byla těžká za začátku. A teprve vlastně po letech, když jsem se začal o tohle téma zajímat, tak mě zpětně došlo, že to byla určitá forma toho rituálu odchodu z rodiny, kdy vlastně jsem musel řešit najednou spoustu věcí, které jsem do té doby neřešil a zpětně, když se mi to všechno vybavilo a zjistil jsem, že jsem to zvládnul, tak jsem z toho zjistil ten přínos potom. Ale tenkrát jsem to nevěděl a došlo mi to až po letech. A myslím si, že to byla pro mě forma určitého přechodového rituálu, který třeba můj otec mi nedopřál, protože to nevěděl, že jo, v té době. Z tohohle hlediska vlastně to splnilo jistě přechodový účel. Byla tam ta ritualizace ve smyslu, že by se to společenstvo vlastně nějak postaralo, nebo ten přechod. To bylo dáno okolnostma vlastně. Ale byl to rozhodně mezník, který přinášel nějaký prostor pro transformaci, který jste uchopil, že taky jste se mohl po roce vrátit domů a do teďka tam bydlet. Taky jsem chtěl rovnou říct, to byla situace, důležitá situace, dobře prožitá, ale pod pojmem rituál spíš míníme řízenou, velmi účinnou metodu komunikace. No, protože vlastně taky si přelíneme ty své životy, abychom tam zpětně vystupovali nějaké ty přechody. A asi bychom rádi si je označili jako rituály, což můžeme určitě. A myslím si, že v tom s váma souhlasím, že je trochu něco jiného se na to připravovat. Myslet na to, dát tomu ten čas, dát tomu ten prostor a tam do té brány vstoupit.
Čili jsme v takovém jako napětí toho individuálního, spontánního mezi tím a pak nějaký je přece trochu strukturovaný. A tohle to, potom je pro mě dnešní večer, jo? Jako hledání, jestli něco náhodou by nebylo tady na té druhé straně, protože to individuální máme nějaké vždy trochu jako zažitý. Když mi bylo jako tomu Kristovi, tak se mi tohle přihodilo, no jo, vlastně, aha, jo, byl jsem sám. Ale tady jde o to, a možná i s tím sociálním aspektem, to nějak jako připravit a dělat a možná tak jako postavu. Takže to je otázka, kterou jsem jaksi před 20 minutama řekl a Martin je teď aktivně uchopil. Tak vidíme nějaké možnosti, východiska, prostředky, pokud se shodneme na to, že ten rituální cíle, zažít rituál je super, ale že je to vlastně zážitek, který má být nějak přechodový, je to nějaký způsob, přechodu od někud někam nebo posunu od někud někam. Co nás k tomu napadá, jak to vidíte, nebo jak to vnímáte pod vlivem dnešní diskuze, úplně samozřejmě pod vlivem našich životů. Mě bych se zeptal, jestli v podstatě, jestli tomu dobře rozumím, tak je to nějakým způsobem řízený mezník teda v tomhle smyslu. Tam ještě by mě zajímalo, jako je tam nutnost, nebo je tam jako důležitý nějaký ten průvodce v tom smyslu, když bych třeba ty podobné rituály hledal u nějakých kmenů nebo typický indiáni a podobně, tam vždycky nějakým způsobem tohleto trochu mi přijde, že to jako figurovalo. Je to nutný, není to nutný? Jak tohle jakoby je? Ta otázka průvodce a to je někdo reagovat? Ta úloha těch starších chlapů, si myslím, že je tam naprosto klíčová. Ať už starších věkem, že už si to všechno prožili, nebo jenom tím, že už si to vyzkoušeli a nejsou o tolik starší, ale myslím, že vypráví se krásný přirovnání o mladých a starých slonech. To by chvilku trvalo a myslím, že je klíčová. Napadá mě, že kdo by to odřídil, jo? Když by tam nebyl ten člověk nebo ti lidé, jo? Tomáš otec, jako by tam toho syna poslal na ty 4 dny. On by to možná dal, možná nedal, ale vlastně by to bylo opravdu v rukách maximálně božích, několik řízených nějakou lidskou strukturou. Takže opravdu ve všech těch, co jsem já o tom četl, tak tam vždycky to bylo odřízené většinou těma, kterým to teda patřilo, čili staršíma mužema nebo těma, kteří už byli na tom patřičném věku. Teď mi to jakoby dává určitou logiku. V tomhle kontextu právě bych neúplně rozuměl tomu, co zmiňoval Honza v souvislosti s tím bojem, jakoby s tím případným otcem. Tam bych to teda nějakým způsobem viděl jako možná řízený předání teda něčeho, než jako boj vlastní. V tomhle kontextu bych to nechápal. Tam je to podobné, jako když se má žák stát mistrem, tak musí mistra porazit. Jako, ale jako je to v mnohem širším kontextu. Asi já si myslím, že to prostě je to něco jiného. Oddělení se od matky fajn, ale tu sílu mi dá ten táta, to musí máma nedá. Tam si jako na to šáhnu. A zároveň to může být bezpečný. Já jsem to chtěl jenom trošku vrátit na zem tím, že opravdu málo kdo mi přijde, jakoby, že jak ten syn, tak ten otec jsou na to připravení a tam možná hledám spíš způsob. Protože ano, já myslím, že já jsem to zase nemyslel tak, že bychom ty rituály měli odritualizovat tak, že tam nemá být ta symbolika, ta určitá možná obřadnost, nevím, to tam asi má být zachované, ale spíš k těm formám vrátit obsah, aby to nezůstalo zase jenom formy. Protože tady to je hodně intimní a některé rituály mají tendenci být takový, že se s tou udělá slavnost, na kterou se připravuje, ale jestli si ten člověk z toho skutečně odnese, jestli to bráno projde, aby teda získal nějakou sílu pro ten horizont, který se mu otvírá, to je otázka. Možná bych tohle ilustroval na jednom drobném příkladu, jak to ritualizují ty chlapy na severu v tom běhu otec a syn. Tam je taková jedna chvíle, kdy napřed otec syna vytahuje na laně, nahoru na nějaký strom, leze. To je ten okamžik, kdy otec jako má tu sílu a podporuje ho. A na to pak naváže druhý rituál,
kdy otcovi se zavážou oči a syn ho vede po nějaký obtížné cestě. Jako, že tam už ten syn přebírá tu sílu a iniciativu. Doufám, že jsem neprozradil něco, co by nechtěl, aby se vědělo. Okay. Takže možná tu otázku ještě trochu jinak. Co můžeme, pánové, udělat pro sebe, případně své syny? Aby jsme měli lepší, nebo abychom nějak umožnili dospívání. Pokud se pro ně teda vlastně rozhodneme, se taky můžeme rozhodnout, že ten oddalovací cyklus je vlastně v pořádku, že takový to neustálé odsouvání sem patří a že budu idolem mladý žen ještě v 65 až 80, neustále mladý, krásný a silný. Což je ta druhá cesta, pak samozřejmě jsou digitální rituály, nejsou potřeba, ale je potřeba mít jako dobrý prostředky, aby se v tom stavu udržel. Otázka, zdali ten rituál nebo tu iniciaci musí vést za každou cenu otec vlastně. Štáta kultury ty Petrany měla jiný, vezměme si, nevím, starý řeckou, kde teda ty dospělí pánové tak jako patronovali, monitorovali nějaký ty mladíky po pár let. Konec konců náš styl vedení diplomových a podobných prací je velmi podobný, akorát, že tam jako v typickém případě odpadá ta milostná složka. Ale tohle má dokonce otázka, zdali po té linii pokrvenství vždycky bezproblémově jde, nebo co teda dělat, když to vázne. No a snad ještě druhá věc, to už tady pan kolega zmiňoval, jak důležitá je česká tradice své pomoci a nezávislosti na úřadech. Nečekejme, že z centrálního ritualizačního úřadu z Bruselu přijde ten spásný ferma. To se musí jaksi zbastit své pomocí, konec konců, já nevím, i rozmnožování se koná své pomocí popoutně, jako v době kamenné. Děkuji, že jste vyloučil jednu z cest, kde očekávat ti spásu, či nebo nejlépe pomoc, kde asi ne. A ta linie, jestli to vyznělo, to jsem mířil k tomu, že co chceme pro své syny, tak jsem to teď myslel i v obrazném slova smyslu, nejenom v tom biologickém, že v tom širším, co můžeme dělat pro sebe, čím mladší muže, s kterými se potkáváme, budeme potkávat. Já bych jenom doplnil, že nedávno jsem četl nějakou zmínku, jak nějaká komise Evropské unie doporučila nějaký směr, který se vyvinul v Británii a který funguje přesně takhle. Takže ta hrůza sem jde jako centrála. Musíme jako improvizovaně a sami jít mnohem rychleji, než nás ty instituce zavalí tím, jak to máme správně dělat, což si myslím, že by nemohlo fungovat. Aby asi nebyla ta živost, ta kreativita, expresivita, případně existenciální rámec. Možná by byl ten sociální. Tak jenom, abych odpověděl na otázku plus minus. Já si myslím, že dneska určitě mají mnozí muži potřebu nějakého toho guru a k němu se vztáhnout k tomu staršímu a zrovna třeba, aby to nebyl ten táta. Jo. Ale myslím si, že s tím východiskem může být, že tu funkci toho otce, čili toho, kdo mě přivítá na té druhé straně, je společenství mužů, přeložím sekulárně mužská skupina. A ta má strašně důležitou jako úlohu v tom, že když jedinec prochází rituálem dle Genefal, tak jako z jednoho společenství odchází, tak je někam vystředěný, vyhozený a do nějakého nového přichází. Že? A myslím si, že hodně mužů dneska je v tom meziprostoru, hodněkud odešlo, separace, fajn, nějak se vyrvou, ale pak se potácejí. A je tam potřeba, aby někdo přivítal, aby přivítala ta mužská ruka. A myslím si, že by to mohlo fungovat jako nejenom pro syny, a že by to mohlo fungovat v každé jako silné situaci mužský, teda v tom životě. Přicházím s něčím novým, potvrďte mi to, řekněte mi to, seš tady dobře s tím svým novým. Čili můj recept, a recept lovu, že jo, děláme to x let, je prostě fakt jako nabízet ten luxus té mužské skupiny,
kde si můžu potvrdit ten svůj přechod. Vzpomněl jsem se, Martin, jak jste řekl, vlastně on to může vyznít, že vlastně je to teď jenom o těch mužských skupinách organizovaných. Ale vzpomněl jsem se na svého klienta, který řešil krizi 50 let, dostal ty 50 a teď si uvědomuje, že jde dolů nějak a zároveň máme úspěšný pán, kdy navenek jako veškeré atributy funkčních. A vlastně ten to vyřešil, tak furt řešil, že nechce slavit ty narozeniny v tom rámci s těma davama. A zároveň to musí udělat, taková ta past. Tak jsme to probírali a došlo k tomu, takže to udělá. Ale pak, že si svolá prostě do hospody svoje 4 jako muže, který byli nejdůležitější v životě. Přičem znali se jenom 2. Že byl nějaký kluk z vejšky, nevím, jestli tam byl někdo jako studentové základky, potom z té jeho pracovní sféry, a pak někdo ještě z úplně jiného prostředí. Udělal se s nimi několika hodinových setkání, seznámil je a vlastně strávil s nima večer s těma 4 chlapama. Takže to bylo úplně jako přesně ono, jestli to jako zařídil, že dostal tu energii, z nich vlastně z těch 4 jsem byl většina starší a vlastně přešel na ten břeh z těch 40 na těch 50 plus. Čili to byla taková spontánní jako mužská skupina, která vlastně splňovala tu potřebu toho přijetí na tom druhém dalším břehu. Z tohle hlediska to vlastně vrací do toho, že můžeme v různých etapách svého života potřebovat různé mužské energie, že to nemusí být jenom ten jeden iniciační rituál, který všechno vyřeší. On to může vyřešit v té etapě, ale můžu v dalších životních etapách, jak mě Honza jmenoval 7, potřebovat nějaký další způsoby přechodu. Tak to byl jenom příklad nějaké vlastně mužské skupiny, velmi neformální, ale velmi cíleně vlastně vybudovaný s nějakou energií. Takže díky, to jsem jenom doplnil. Jaké další podněty? A třeba ze svého hlediska, teď se obracím k vám, že třeba co si jako odnášíte, nebo co byste rádi dali nebo dostat. Ještě bych se chtěl o krok vrátit. Čím víc vás poslouchám a třeba se zabývám i tím maličko, mám to bordel, mám to zmatek. Já se sám ptám vlastně, k čemu dojít, co získat, nebo co se naučit, co vybojovat, co vlastně to charakteristický, za čím jdeme, co má být vlastně to mužský, o co máme najít vlastně, jaká to je hodnota, nebo kdo nám řekne, co je to pravý mužský, nebo mužství vlastně, aniž by to třeba nebylo tolik ovlivněno genderem nebo kulturou. Existuje něco, co je bytně našeho a jak to najít? Tady už to jako naznačovali, že ta separace, ta odpovědnost, pak různý ty jiné další hodnoty, sdílení, podpora, sebepodpora. Co to ještě může být? Tak se ptáte někoho konkrétně? Kdo chce odpovědět, budu velice rád, je to fakt zajímá. A fakt nevíte. A fakt jako tam trochu, no každý říká, co je jiného. Nejsem si úplně jistý, jestli se to dá vyjádřit slovy. Možná protože se nám odpovědět. Jestli můžu, Richard jako zdůrazňoval, Richard Rohr, že jako to přijetí nemůžou dělat ženy. To musí být ta mužská skupina, jako, že stát se mužem nemůže dělat žena. Jo, jako dá se říct, jako když člověk jako se ožení, tak se o něco takového pokouší, aby ta žena to byla, která identifikuje to moje mužství, dá nějakou zpětnou vazbu, já jsem ten správný chlap. Ale v jistém smyslu to nefunguje. Nebo v jistý rovině to nefunguje, musí tam být ty chlapy. Hlavně bez toho to fakt nejde. A pokouším nějak v sobě najít nějakou odpověď, tak se to já doslov, že můžu říct, jo, můžou to být 4 mužské archetypy, nebo 4 mužská odpovědnost, odvaha a tak dále. Já spíš měl pak obraz, že je to pro mě o tom, že těch možností je evidentně ta dnešní kultuře víc, jak jste sám řekl, každý říká něco jiného. Ale do ty mužské řeky vstoupit, nějakou si vybrat. Teď mě jedno své workshop, prorocký rituál, nebo s otcem, že něco si zažijete, řeknete si mu o to, já nevím, jestli to je možné nebo ne, nebo s jinýma chlapama svého okolí. A vstoupíte do ty řeky a necháte se omejvat, možná trochu podrážet nohy, jako tou vodou, tím proudem, možná budete ve zmatku a budete v tom. Jak tady říkal pan Komár, než to přežijete a neutopíte se, tak to může být jako dobrý. Jo? Může to být ten krok dál. Já
bych se zase toho přežití v těch formách zatím nemáme tady v Čechách, aspoň pokud vím nějaký hodně drastický formy, to by šlo fakt o život. Jo. Bych se toho tolik nebál, nějaký bych vstoupil, ale je to rozhodně jako v nějakým výběru. Myslím, že nelze mluvit na všech frontách a čekat, že se to složí, nebo že všechno, jako, že to přijde někde ta pravá odpověď. Tam je odpověď. A přijde. Prosím. Tak jsme uvažovali se skupinou mužů na touto otázkou a po všech jako úvahách tak nám z toho vyšlo, že je dobré být mužem. Hezky. Já bych to doplnil, taky jsem o tom tady přemýšlel si a jakože ten výstup byl dobrý, že jakože jsem rád, že jsem muž. Takový pocit, že jsem jako muž, ale ne takhle, jak možná to jako zní povrchně, ale fakt jako, že jsem za to rád a že mě to zajímá, že mě to inspiruje, že to je můj zdroj. Já se chci ještě zeptat, nebo napadá mě, když to dovolíte, povídáme se tady o rituálech celou dobu, říkáme si, že jsme ve společnosti, která jde vlastně proti tomu, která nás chce mít naopak dětský, nedospělý, kde vlastně nějaká kontinuita rituálů už byla dávno přerušená, tak jestli byste mohli být ještě konkrétnější, odkud čerpat. Jako kam jít. Jo, já vím, že teďka zaznělo, že mužské skupiny, že pan Svoboda zcela konkrétně mám tu skupinu, ale kde ještě brát tu ještě nějaký typ. No, tam. Živej, funkční. Tak. Panel, tak případně kdokoliv spájeme. Jako další aktivity. Třeba. Jako inspiraci pro rituály. No, nevím, jestli se to tady jako hodí, tady dělat reklamu jako něčeho dalšího, ale třeba prázdninová škola pořádá taky něco podobného. Tady máme šéfa Vovádis, to je další možnost, jako, co můžete zažít a všechno, co to tady už je léta, že jo. Vstoupit vlastně do nějakých společenství, které tím způsobem organizují něco, co je tomu blízké. Tak je poměrně přirozená cesta někde si nějaký rituály vyzkoušet v nějakém společenství a potom zjistit, že je to taky trochu o kreativitě a můžete pro sebe a pro svoje okolí si sám něco vymyslet, co vám sedí.